Dobrý den, slečno. Můžu vás za chvilku vyrušit? No. Vy jste pravděpodobně asistentka někde v kanceláři. Jste zaměstnaná? No, jsem, ano. A jste asistentka? Nebo sekretářka se tomu říkalo dřív, něco takového. No, ano, manažerka. Prostě děláte v kanceláři. Ano, no. Já dělám takový průzkum pro jednu firmu. Ano. A ten se týká toho, vlastně týká se žen, který pracují jakoby v kanceláři jako asistentky nebo něco podobného. Jo? Takže vy jste asi pravděpodobně ten, koho hledám na tenhle průzkum. Máte chviličku? No, mám. A jaký průzkum to je? No, ono to je takový trošku chvolostivý, ale zase ne tolik. Jako. Je to takový... Ne, nebojte se. Jenom jde o to. Ano. Že se dělá průzkum, prostě jestli furt platí takový to, nebo platí. Ono to je takový, lidi si to myslí, že sekretářky a asistentky v kancelářích, kolikrát k tomu, aby se dostali na nějaký pozice, tak používají takový ty ženský zbraně, jestli mi rozumíte. No, tak vlastně, tak úplně, ale... jak to dneska funguje? No, třeba vy použila jste někdy nějakou takovou zbraň, že jste, já nevím, třeba flirtovala se šéfem, nebo, nebo něco víc třeba? To zrovna teda ne. To teda jako náš šéf není zrovna k tomu, ne. Aby s ním flirtovala, ne. A líbí se vám vaše práce? No, tak samozřejmě líbí, protože jsem ráda, že jsem zaměstnaná ještě a baví v téhle době. No tak baví, ale kdyby tam bylo víc samozřejmě peněz, nebo aby mě někdo opravdu ohodnotil tak, jak si zasloužím, tak by to bylo lepší. Takže vám připadá, že nejste ohodnocená, jak byste měla být ohodnocená? Ne. A kdyby byla příležitost ano. Posunout se dál u toho vašeho vašem zaměstnání někam na nějakou lepší pozici, nevím, kam se tam může dát, kam by vás mohli povýšit, nebo jakou by vám mohli dát lepší funkci. Brala byste jí? No tak rozhodně, jako kdyby samozřejmě mě někdo nabídl něco lepšího, tak bych ji určitě brala. No, tak jako jsem říkala, tak jako s naším šéfem se opravdu flirtovat. Dobře, já neříkám, ale já se ptám, jako kdyby ta možnost, příležitost, nebo prostě kdyby to tak bylo třeba. No to nevím teda, jako... To nevím, nad tím jsem nikdy nepřemýšlela. Nepřemýšlela? Ne. Jako, takže to není vyloučený. No nikdy jsem o toho nepřemýšlela, ještě mi tohle nabídku nikdy nikdo neudělal, takže... A nikdo vám to nikdy nepředhodil? Že jste asistentka, že vaříte kafe a flirtujete, slušně řečeno flirtujete se šéfem třeba? No bohužel ne, protože jsem zatím doposud pracovala pro ženy, takže mi to ještě nikdo nenabíd. Jestli myslíte jako kdyby byl šéf chlap, tak to ne. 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 Nikdy jsem se s tím nesetkala. Dobře, nesetkala jste se s tím, ale teďko otázka, jestli jako byste o tom zauvažovala, kdyby jste tady tu nabídku třeba i vytušila. No samozřejmě jako, no možná přiznám se, jako kdyby někdo přišel a... Jo. Že byste byla ochotná. To záleží asi na nabídce. Jo, to já vám to teďka jako neřeknu, že já si to rozpacím. Mě tenhle průzkum baví, to jo. Takže teďka vážně jako, nevím, co bych vám na to měla odpovědět. Nic, jestli to připadá v úvahu, to jsem chtěl slyšet jenom. No. Záleží na nabídce. Záleží na to. Možná. No, víte co, další věc je, já dělám tady ten průzkum a dělám ho pro jednu známou, nebudu jmenovat teďko, nadnárodní společnost, holdingovou, kde vlastně oni tady v Praze otevírají pobočku. A hlavní šéf, vlastně divize prostě pro Českou republiku, schání, mimo jiné, taky asistentky. Jo. Ano. A nějakým způsobem mě požádal on, jestli bych se po nějakých neohlíd. Tady asi nám končí cesta. Čím se ta vaše firma zabývá? Teda. Já vám to teďko neřeknu, teď vám to neřeknu takhle na kameru, vám to řeknu pátý. Pojďte. Čím se zabývá ta vaše firma?
je to velice známá a velice prosperující. I když jako, ne pro normální lidi, ale pro lidi jako jste vy, kteří pracují tady v té oblasti prostě sekretářky, nějaký management, nějaký holdingy a tady to. A říkala jsem vám, že by byla ráda, kdyby mě konečně někdo ohodnotil ty mý kvality. Tak... Ano. Takže máte zájem? No samozřejmě, já nevím o co. Dělat asistentku za velmi výhodných a velmi dobře ohodnocených prostě platových podmínek, jak bych to tak řekl úplně. Tak samozřejmě určitě peníze vládnou světem, takže pokud mě někdo učiní takovou dobrou nabídku, která bude finančně zajímavá, tak by se dalo o tom uvažovat. Dobře. Samozřejmě. Já vás točím tady právě na kameru. Ano, protože ten můj chlapi rádi pěkné ženy. Moc pěkné ženy a rádi s nimi uzavírají obchody. Jo? Takže takhle. A tam jsou velice výhodné postupové podmínky. A všechny tady ty postupy jsou ohodnoceny velice pěkně a velice zajímavě. Takže a samozřejmě jste atraktivní. Což je polovina práce hotovo. Tak to asi ne. Ale ano, taky to funguje. Ale to víte, proto proč myslíte, že jsem proč myslíte, že jsem se vás ptal na to? Na co? No, na ty postupy, jestli už jste o tom uvažovala, nebo jestli už se vám to stalo. No, nestalo a vidíte? Teda když jste říkal, že to natáčíte pro nějakého vašeho šéfa. No, pro něho přesně. Já mu takhle dávám ty materiály s vaším souhlasem, že on se na to podívá, jo, tady ta se mi líbí, mluví hezky, má hezké vystupování, krásně chodí, jo, to by se mi líbilo ve firmě. A vlastně to záleží na všem, že jo, tak jako, takže klidně on i podle toho si to vybírá. Jo, z toho videa se pozná dost. Takže já mu to, když s vaším svolením, mu tady ten materiál potom předám. No dobře, tak proč ne? Co je na to? Za to a zkusím, on tam má teďko teda hodně, už jsem mu tam dodal hodně tady těch materiálů a zájemkyň. Tak to já nemám šanci, milej pane. Ale máte šanci, já myslím, že máte šanci. A jako tak konec konců vždycky se to dá nějak udělat, jo, to vždycky je nějaká šance, nebo nějaká možnost, jak si to... Jak to máte na mysli? Když tam máte, teď jste říkal, že tam máte stovky. Stovky ne zase, ale no, ke stovce se to možná bude i blížit za chvilku. Na druhou stranu, sama jste říkala, že jako kdybyste někde vypozorovala, kdyby vám někdo nabít a dal tady tu možnost... Pozor. Ježišmarja. Tady tu taktiku zvolit. Takže byste do toho šla. Možná. Určitě bych to zvážila. Určitě byste to zvážila. Určitě bych do toho šla, ale určitě to je na zvážení samozřejmě. Jaká ta nabídka by teda byla? No, myslíte to vaše ohodnocení, nebo tam nabídka, co byste musela vyvádět? No, jak to myslíte vyvádět? Ještě jednou? Jak to myslíte vyvádět? No, jak to říct, tak prostě jste krásná, atraktivní. No, spíš mě řekněte, jak bych to měla udělat teda, abych byla na prvním místě a ne na tom stém. Tak jako o tom se celou dobu jakoby bavíme, nebo od začátku jsme se o tom jako nějak tak bavili, takže jako já myslím, že mi rozumíte. Co tím myslím? No já nevím, aby jsme se třeba nepochopili špatně. Tak dobře, tak mi řekněte, jak to chápete vy. No tak jestli pro mě máte nějakou rozumnou nabídku, tak byste mě mohli říct. Tak atraktivní jste, o tom tady byla řeč, to je potřeba. A navíc, jo. Jo? Mohl bych to zařídit, je tam háček, tam je vždycky tam nějaký ale. Jako je tam ale to není jako ale nějaký jako, ale ježiš, to nejde, ale jde to velice jednoduše. Opravdu, ono nic není jednoduchýho, vždycky je tam takový to ale, že? Víte co, můžu vás tam dotlačit k němu. Já některé ty materiály mám ještě doma, takže ty si nechám a dotlačím vás. Nevymazal, zatím bych to nevymazal, ale mohl bych vás tam jako přednostně jakoby dát a že z vás mám velice dobrý dojem a že byste se okamžitě hodila na tuhle pozici.
No to Ne určitě bych se jakoukoliv. hodila. Ještě tam jsou na výběr, že jo, pozice. To záleží potom na schopnostech a na dalších věcech. Tak to já jsem velice schopná. Mhm. Dobře. To jako si myslím, že pan šéf by byl spokojen. Mhm. No ale teď nejde o šéfa, teď jde o mě. Aha. Já vás tam budu dohazovat. No a co bych teda podle vás měla pro to udělat? No tak. Jsme tady, nikdo tady není, nikdo nás nevidí. A... No, Opravdu nevíte? jo, jako takhle až. Aha. A jako mám to jistý, jo? Máte to z 99,9% jistý. No, Záleží hlavně na tom vašem zájmu, že jo? tak samozřejmě bych ráda změnila práci, proč ne? Jako. A byla ohodnocena tak, jak se patří. A to jako potom jako ten šéf to bude taky vyžadovat? To nevím, jestli tenhle šéf, ale... Takže jako když jako to zařídím s váma, tak vy to zařídíte potom se mnou dál. Ano, já to zařídím a tam už prostě záleží jenom na vás. Prostě přijít na pracovní pohovor přímo s tím šéfem. To bude obdobný pracovní pohovor? Nevím, to bych si nemyslel, ale tak jako nedivil bych se tomu. No, tak za zvážení možná.